A já bych tady nyní ráda přivítala našeho dalšího hosta, kterým je pan docent Miroslav Světlák. Pan docent je přednosta Ústavu lékařské psychologie a psychosomatiky na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity v Brně. A vedle pedagogické činnosti se také věnuje tomu, že vede klinickou výzkumnou skupinu v oboru psychoonkologie na Onkologickém ústavu v Brně. V roce 2022 získal se svým týmem ocenění Czech Digi Med Award za inovativní digitální a mobilní řešení v oblasti zdravotnictví. Předávám vám slovo. Děkuju, dobré ráno. Jenom v kontextu toho, co bylo vyjmenováno a v kontextu toho, co víte o prediktivním mozku, tak jsem teď všimněte, jaký to může vytvořit očekávání, jako slova přednosta, docent, vyhrál cenu, jo. Takže nechci nést zodpovědnost za vaše očekávání a zklamání. Tak to jenom na uvolnění na začátek. Jako předně děkuju organizátorům, že jsem tady v pozici někoho, kdo může mluvit a sdílet s vámi nějaké svoje myšlenky, zkušenosti a to, co přichází z kliniky a z výzkumu. A fakt mě vždycky udiví, a zejména o víkendech, že vlastně tolik jako chytrých lidí investuje svůj čas vlastně do toho, aby poslouchalo myšlenky někoho jiného a přitom jste mohli asi dělat spoustu jiných věcí. Takže už teď za tohle jako dík. A myslím, že po Rastově přednášce, teď kdyby to skončilo, tak už odcházíme domů všichni jako obohacení a jako nasycení. Možná ještě taková firemní reklama. Představte si, že tohle je učitel na lékařské fakultě a všichni naši medici a sestřičky a tak mají ten luxus, že tohle poslouchají a tohle jim někdo vysvětluje, včetně toho placeba. Takže jenom musel jsem trošku propagovat firmu Masarykovu univerzitu. Ale budu dnes propagovat i jiné firmy, jako třeba vojenskou zdravotní pojišťovnu a tak. Jejíž představitelé sedí tady v čelní řadě a uvidíte ale proč. Uvidíte proč. Tak, když se kouknete na název mojí přednášky, tak ono z ní může vyplynout, nebo doufám, že vyplyne to, kam směřuji, a to je vlastně taková jakoby obava o mindfulness ve věku digitální revoluce. A on už to tady krásně nastínil Rastio, aby jsme vlastně chránili trochu tu metodu a vůbec jsme jako přemýšleli nad tím, jako co to vlastně mindfulness je, jak funguje a ve chvíli, kdy ji ale máme dostupnou, tak kolik z nás ji vlastně používá lege artis. Jenom chci upozornit, jestli jste si všimli, ten Buddha drží mobilní telefon. Jo, je to jedna z posledních jako takových nálezů slavných. Ne, ano, takže není to AI, kdo by si myslel, opravdu se děje něco, kdy i sám Buddha nebo Siddhartha Gautama drží v ruce mobilní telefon, že by mu mohl pomoct v jeho duchovní praxi. A my se dneska podíváme na to, jak to vlastně s tou duchovní praxí je, jak nám mobilní technologie pomáhají a zároveň jaký rizika přinášejí. Ostatně to, co vy jste se tady tak hezky ptala v kontextu té psychoterapie prediktivních map, tak myslím si, že tohle je takový základní výchozí argument, ze kterého by stálo vystupovat, když budeme dělat výzkum, anebo i nějakou argumentační činnost, to, že vlastně AI pravděpodobně nebude moci nahradit mezilidský kontakt skrze jenom slova a prezentaci nějakých slov jakoby na screenu, i když to potom bude nějaký virtuální asistent, protože pravděpodobně ty prediktivní mapy se úplně přenastaví, když tam nebude sedět druhý člověk, který tu naší zkušenost unese a je tam s námi v tom. Jo? Tak to je jenom takový jako argument, uvidíme, jak se bude vyvíjet do budoucna a myslím, že tohle je taková ten výchozí bod, který můžeme použít. Takže pojďme si položit otázku, kolik stačí k osvícení. To je zcela relevantní otázka, zcela zásadní, výzkumy se jí relevantně vědecky zabývají a ptalí se, kolik je ta minimální dávka, aby jsme dosáhli osvícení. Víme, že Buddhovi to trvalo 6 let, tedy říká se to, že on nikdo to úplně přesně neměřil, a i ostatním myslitelům v téhleté oblasti. Když se zamyslíte nad Buddhovým příběhem, anebo nad mým ještě oblíbenějším příběhem z 8. století, Josiah Mila Tepagi, nebo možná ho znáte jako Milarepu, to je ten obrázek dole, tak si asi vzpomenete, jak se tyhle lidi ale jako hodně nadřeli, než toho osvícení dosáhli. Buddha opustil úplně všechno v 29 letech, odešel do ústraní, trýznil svoje tělo, svoji mysl a po 6 letech pod stromem
jako přišlo to osvícení, jo, a teď se to celé jako pospojovalo a začaly padat ty lotosové květy a jitřenka svítila. A celý svět se sklidnil a celý vesmír, protože jim došlo, že konečně je tady někdo, kdo přinesl tu velkou, hlubokou pravdu právě vlastně o těch prediktivních mapách. No a Milarepa, tam je to popsaný mnohem víc, kdo jste četli, je pojednání od Eduarda Tomáše, příběh Milarepy, jinak kdo ne, tak doporučuju. Je to jako dokonale zpracování toho příběhu, tohohle světce, tak ten se samozřejmě nadřel, ale jako kůň. Kdo jste četli, kdo znáte ten příběh, víte, že jeho učitel Marpa ho nutil stavět kruhové domy a pak je boural a potom domy ve tvaru půlměsíce a prostě trýznil, až taky Milarepa dosáhl osvícení a potom je jako slavným tibetským myslitelem, svědcem, ke kterému se dneska spousta z nás vztahuje. Takže tihle dva borci se fakt nadřeli, aby se tam dostali. Teď je to 2650 let později od Budhy, nějakých o trochu míň od toho Milarepy. A my se dostáváme do doby, kdy je najednou nauka, pro kterou kdysi dávno lidi byli ochotní umírat a hledali duchovního učitele a putovali Nepálem, Tibetem, na Srí Lance a trýznili se, tak my teď máme najednou jako dostupnou, na jedno kliknutí. Nejhlubší moudro lidského druhu my máme vlastně na jedno kliknutí kdykoliv, každý den, v tuhle chvíli k vám můžou promlouvat vlastně ti nejvýznamnější myslitelé. Ten Buddha přinesl nějaké základní 4 pravdy. Dneska bychom řekli, že to byl v podstatě lékař, který krásně od diagnostiky přes terapii jako vysvětlil, jakoby, jak se nám může pomoci. No ale aby to nebylo tak jednoduchý, a to vy už samozřejmě všichni víte, tak to samozřejmě nebylo jenom o tom, že mám 4 pravdy, tak mě někdo vysvětlete, aha jo, tak takhle a zažívám osvícení. Ona na to navazuje nějaká dost složitá 8dílná stezka, jak se k tomu osvícení dostat. A ona bolí, že jo? Je to samozřejmě fůra práce a není to jenom ta práce s naší pozorností nebo ten mentální trénink, ale je to samozřejmě i nějaké správné myšlení, pravé pochopení, pravou řeč, pravé jednání, pravý život, pravé úsilí. Trošku bychom tam našli i část toho našeho křesťansko-židovského desatera. Jo? A ukazuje se tedy, že jenom tréninkem paměti, což je vlastně jenom... Jo, jsem chlap s laserem, je to dobrý. To pravé soustředění, které my jsme si na západě vytáhli jako tu jedinou věc, skrze kterou redukujeme stres a nespavost a závislost na jídle a tak dál, tak se ukazuje, že se k tomu osvícení nedá dostat, když vytáhneme z té 8dílné stezky jenom tu jednu jedinou část, tak jak jsme to vlastně udělali. Takže už na samém začátku je vidět, že pokud vlastně mindfulness, jako ona je sekulární, že když ji zredukujeme jenom na nějaké cvičení, tak dostáváme vlastně jenom slabý odvar. Jo? Buddha, Milarepa pili 1., 2., 3. nálev z toho jako bílého čaje a my už máme jako pigi čaj, nějaký pitlík, který jako vylouhujeme ráno instantně ve skleničce, vylejeme to do sebe a čekáme, že se to objeví. Ale zdá se, že už v samých kořenech toho, co vlastně děláme v té mindfulness praxi, tedy potažmo původně té buddhistické, tak už vlastně ona sama o sobě má v sobě obsaženo to, že se nemůžeme dostat tak daleko jako naši duchovní učitelé a mistři z dob dávných, nebo možná ani ne tak dávných, ale já si pamatuju jenom tyhle ty 2. Takže, jak už jsem předeslal, my už vlastně dneska máme nauku pro všechny. Jo, máme tady Headspace, můžete si kdykoliv pustit Jona Kabat-Zinn, ale můžete si pustit i špičkový video Honzy Bendy, proč i Buddha potřebuje ego. Honza Benda tady není, já jsem si myslel, že mu dělám radost. Tak je tady, Honzo, ahoj. Ahoj, Honzo. Jo, naprosto skvělá série s tou nejhlubší tématikou jakoby buddhismu podaná v perfektních videích. Takže kdokoliv dneska si může pustit Kabat-Zinna, Bendu, ale i samotného Dalajlámu, Headspace, anebo si stáhne náš skvělý program Mooney Healthy Minds, 8týdenní program, který jsme vyvíjeli u nás na fakultě v celém týmu. No a nebo kdo máte chytrý hodinky, tak ona mindfulness je už dneska i jakoby součást základního nastavení jakoby v Apple Watchkách. Takže nauka pro všechny. Co? Jo. Tedy všecko, kvůli čemu se Milarepa, Buddha a všichni ostatní, Tilopa, Marpa, tak nadřeli jako koně, tak my už to tady máme. Jo. A to bychom vlastně měli slavit, že jo, prostě každý, kdo dostal nauku, tak se dojetím rozplakal, byl jako vděčný, šťastný, že konečně mu byla vyjevena ta hluboká pravda.
Ale není to tak jednoduchý. V roce 2019 vyšel takovej, myslím si, dost vlivný článek v oblasti mindfulness, publikovaný týmem, to si dobře pamatuju, Van Damme, jo, asi si pamatujete toho bojovníka, tak to není on teda, jo, a opravdu jako velká plejáda jmén Andrej Olensky, David Vago a tak dál. A vlastně se trochu vymezili k tomu, co se to v současné době s mindfulness děje. Jestli právě ta její dostupnost a ta veliká medializace není náhodou celému tomu našemu úsilí jako facilitátorů mindfulness, učitelů mindfulness a tak dál, jestli vlastně není na škodu a jestli lidem neslibujeme něco, co ale ve skutečnosti dostat nemůžou. Jestli média a pověst mindfulness nepředběhla mílovými kroky to, co reálně můžeme dostat a zároveň slibuje něco, co pravděpodobně ani dostat nemůžeme, pokud nepůjdeme tou 8dílnou stezkou a opravdu tou duchovní cestou. Oni upozorňují na takových 5 zásadních věcí, jenom abyste měli nějakou představu, to už jsem vyjasnil přehnané sliby, ale zároveň samozřejmě také nejasnost definice, což už tady trochu zaznělo, co je to vlastně ta mindfulness. Jo? Jako, je to to, že dělám body scan, je to to, že ráno pravidelně 20 minut dýchám, je to to, že mám sošku Budhy a pustím si tibetský mísy na YouTube a poslouchám to 10 minut. Jo? Jako tohle všecko nabízejí dnešní programy a aplikace s různými názvy, v různých kombinacích, i v kombinaci s psychoterapií, ale vlastně jak teď mindfulness zkoumat, když má tolik podob a vlastně nevíme, co jí přesně myslíme. Takže i problém té definice nás trochu jako dohání. A stejně je to nedostatečná vědecká opora, protože ty výzkumy jsou samozřejmě často nepříliš kvalitní a ukazuje se, že na jednu studii je zmíněno několik tisíc informací v médiích, v různých. Jo, takže vyjde jeden výsledek, který je zajímavý a vyjde několik tisíc zmínek napříč médii po celém světě o tom, jak to vlastně dopadlo. Samozřejmě často misinterpretovaných, nadhodnocených, nebo je z nich vytažená jenom nějaká část. Často zapomínáme na možné nežádoucí účinky. Opravdu si musíme přiznat, že mindfulness určitě není pro všechny a spousta z nás se u ní může trápit, zažívat nepříjemné stavy, může to dokonce i podpořit rozvoj některých stavů, který jsme třeba předtím neměli, tak ale kontraindikace to je asi úplně jiný téma. A často je to v nesouladu s individuálními potřebami. To je zase jenom taková trošičku odpověď na to, že mindfulness vedená citlivým učitelem, který je v té oblasti školený, může být samozřejmě mnohem efektivnější než dopředu strojově připravený program, který vlastně těm lidem říká, co mají dělat, v jakém pořadí, kolik času tomu denně věnovat. To, že ale e-health nemůžeme vyškrtnout a to, že se to děje a bude se to dít a že tím směrem jdeme, tak proto máme samozřejmě data. Já jsem vytáhl jenom tady nějaký základní, třeba tohle je zajímavá informace, že v současné době máme 20 000 aplikací na duševní zdraví, včetně populárních aplikací, jako je Calm nebo Headspace. A to, co to celý podtrhává, tedy to, co vytváří tu urgenci ve společnosti, aby jsme vytvářeli efektivní řešení, který právě přináší i tu mindfulness, o který víme, že je efektivní, ale už jsem zmínil ty problémy, tak je to, že nás jenom ve Spojených státech ročně, vlastně tady světovou ekonomiku, to stojí 2,5 bilionu amerických dolarů ročně. Jenom duševní zdraví. To jsou všechny ty věci, kdy lidi kvůli duševnímu zdraví nepodají v práci výkon, nebo do té práce nedojdou, jo, jsou dlouhodobě nemocní a tak. No a vedle toho tady máte skvělý údaje od přední světové poradenské firmy a auditorské Deloitte Insights a ta ukazuje, že ten nárůst je opravdu markantní, tedy lidi utrácejí víc a víc peněz za mobilní aplikace. No a aby jsme to převedli do mindfulness a trošku konkrétněji, tak tady je ten slíbený a často zmiňovaný Headspace, který pravděpodobně úplně všichni máte ve svém mobilu. V současné době ho má staženo 70 milionů lidí. To je ten, kdo to vymyslel, já jsem zapomněl jeho jméno, já nevím, kolik stojí licence, 70 milionů krát to, co z toho dostane, jako to je úplně super. Udělal obrovský počin pro svět, protože přinesl na uku obrovský mase lidí, která by se pravděpodobně nikdy k mindfulness nedostala a zároveň na tom ještě docela slušně zbohatnul, tak kdo máte rád peníze, tak tohle je samozřejmě inspirace. Ale my tady na peníze nejsme, to já vím, jo, samozřejmě, jo, jako... Ale ti lidi tam venku, ti hamižní, chamtiví, co dělají projekty pro peníze, tak pro ně je tohle informace, těm to odfoďte a pošlete jim to. No ale teď úplně ta klíčová věc, jo, tedy nauka pro všechny, Headspace pro všechny.
nauka Budhy, Milarepi a tak dál. A my ale z dat víme, že jenom po 30 dnech do té aplikace chodí pravidelně a používá jenom 4,7% těch lidí. Jenom 4,7% lidí vytrvá na té cestě. Je to hrozně zajímavá metafora a srovnání, byť teda nevědecký, s tím, co se říká o tom, kolik vlastně buddhistických mnichů, kteří vstoupí do buddhistických klášterů, dosáhne nějaké vyšší úrovně na duchovní cestě. A říká se, že jich je někde jenom kolem 5%, že velká část motivace buddhistických mnichů v Asii vstoupit do kláštera je často i ekonomická. Jo, rodina chce, aby dítě dostalo vzdělání, nebo se tam jde utéct v nějakých nestabilních režimech před tím režimem, nebo vlastně jako neví, co ze sebou, tak vstoupí do kláštera. Ale asi jenom 5% z nich dosáhne jakoby nějaké hlubší úrovně duchovního poznání. Takže Headspace super navenek a zároveň vlastně vidíme, že je to trochu propadák. A teď co je zatím vlastně, co se to jako děje? To je to, co nás samozřejmě zajímá úplně nejvíc. Každý, kdo se zabývá nějakou intervencí, a to je adherence, že jo? To je jakoby alfa, omega jakýkoliv léčby. Můžeme v laboratořích a kdekoliv jinde vymyslet jakýkoliv sofistikované věci, ale pokud to lidi, kteří to mají používat, nebudou dělat dle doporučení a pravidelně, tak vlastně ta léčba nefunguje. Tady vidíte ještě, jak to vypadá u obecnějšího pohledu s adherencí. Studie uvádí nízká retence, medián 3,9% po 15 dnech a 3,3% po 30 dnech. Obecně u těch e-health mobilních aplikací pro podporu duševního zdraví. 3,3%, to je fakt teda strašlivě málo. Jo, tak jenom chci ukázat rozpor mezi těma světama toho bombastického marketingu a potom vlastně to reálně, kolik lidí tu aplikaci používá. My, když jsme udělali systematický review právě na tohle téma, zajímala nás jenom mindfulness aplikace, tak tady vidíte ten název, chtěli jsme tím říct, že jenom prostě stažení apky nestačí a zjistili jsme důležitou věc, že ta adherence je ale mnohem vyšší u klinických populací, tedy u lidí, kteří mají skutečnou urgenci, ať už mají depresi nebo nějaký velký trápení, ve srovnání s general population, kde nejméně bylo 1% a 85 bylo nejvíc, jo, abyste to viděli na tom Headspaceu. Teď si představte, že ten Buddha, on taky neopustil rodinu asi na Ráhulu, prostě protože si řekl, hej, to by bylo cool, jako jít meditovat, jo, ne. On zažíval pravděpodobně hlubokou existenciální tíseň. Na něj to vlastně dolehlo, že jo, to jsou ty 4 setkání a on chudák fakt asi zažíval existenciální tíseň, která musela být tak hluboká, že on jako všechno opustil, aby jako našel lék na tohleto. A stejně Milarepa, že jo, a stejně všichni ti ostatní, jo, a tohle trošku podtrhuje to, že když máme opravdu velký trápení, tak to je často motivace k tomu, že vydržíme v praxi. Já vám za chvilku ukážu ještě, ale co by to v té lékařské praxi mělo mít, aby to vůbec celý fungovalo. Tak, dobrá zpráva pro všechny učitele mindfulness, kteří dělají face-to-face setkání, ať jsou to 8týdenní programy, nebo je to jakoby psychoterapie spojená s mindfulness. Tady je to mnohem lepší. A tady se ukázalo, že 64% lidí vlastně dodržovalo tu předepsanou praxi, což bylo v rámci MBSR nebo MBCT asi 29 až 30 minut denně. Jo, takže už když je to denní kurz, tak přece jenom ta motivace je větší a zároveň se ukázalo, že samozřejmě zcela zásadní k tomu, ne, to si ukážeme za chvilku, a já se trochu předběhnu, tak zcela zásadní proto je vztah s tím lektorem a zcela zásadní je tam ten jednodenní retreat. Ukazuje se, že lidi, kteří prošli jednodenním retreatem, takže to je opravdu nějaká motivační síla, která lidi udržuje dlouhodobě v praxi, ten zážitek. Takže znovu argument proti AI, trošku argument proti e-health aplikacím, a zároveň takový návrat k tomu, že pořád setkání s učitelem v nějakém kontextu se sociální podporou má jakoby mnohem větší dopad. No a jestliže v průměru 29 až 30 minut, to je vlastně jako super, že jo. Když jsme se ptali Richarda Davidsona s Rastěm na kafi, kolik je minimum té jakoby praxe, tak on někde zmiňoval, že 8 minut denně už je dost na to, aby došlo k nějakým měřitelným změnám, ať na subjektivní úrovni, tak ale i na té objektivní v nějakých jakoby neurovědeckých studiích. Takže 8 minut stačí, aby nám bylo líp, ale už víme, že 8 minut k osvícení asi nepovede.
Tady jenom ještě takový vhled do té adherence, tím už se nebudeme moc zabývat. Vidíte, že to vychází pořád vlastně někde kolem 50%. Jsou to informace, které uvádí i WHO globálně, že jenom 50% lidí dodržuje doporučení lékařů. A co je zajímavé, teď jsem objevil jednu skvělou studii, to jsem vám ani nechtěl říkat, ale mám to jako argument na lékaře. Jo. Na Stanfordu teď vyšla studie, tam je Stanfordský institut Public Health, nebo Economy of Public Health, a teď opublikovali skvělou studii, kde oni zjišťovali, jestli sami lékaři dodržují to, co doporučují. A zaměřili se asi na 20 guidelines v různých oblastech, včetně antibiotik. A ten hlavní argument lékařů je, že my, běžní lidi, nedodržujeme léčbu, protože ji vlastně tak do hloubky nerozumíme, nemáme takovej vhled. No a ukázalo se, že sami lékaři dodržují adherenci ještě o 6% méně než ta general population. Má to samozřejmě svoje nějaké jiné vysvětlení, oni opravdu asi jak tomu hluboce rozumí, tak se nedrží tak striktně guidelineu, mají svoji vlastní zkušenost, ale jenom to ukazuje, že jenom vědět a znát není ten lék, informace není účinná látka. Jo? Není to stejný vztah, tak jak bychom si to přáli. To je to, co už jsem tady říkal, a přeskočíme to jenom, že ten retreat se ukazuje, že má jako významný vliv na adherenci k léčbě a na pokračování té praxe. Tohle je aplikace, kterou jsme vytvořili my, Mooney Healthy Minds, a právě proto jsem zmiňoval vojenskou zdravotní pojišťovnu, protože oni nám věřili a začali tuhle aplikaci nabízet svým pojištěncům zdarma, takže každý, kdo jste pojištěný u téhle pojišťovny, si můžete vlastně zapojit do 8týdenního programu Mooney Healthy Minds, který kopíruje program Marka Williamse, jehož název si nepamatuju přesně, to pak vám mě Rastě připomene o přestávce. A je to vlastně, vede vás tam lektorka certifikovaná z Oxfordu, Alenka Lašková, a já tam k tomu něco jako dopovídávám, aby to celé jako zapadlo do nějakého kontextu. No a když se podíváte na data, tak to znovu ukazuje něco, na co jsme vlastně zvyklí z toho globálu. Jo. V prvním běhu se přihlásilo 416 lidí, ale ty, kteří vlastně vyplnili krátký vstupní dotazník a přihlásili se do toho Slacku, tak je někde jenom kolem 50 nebo 61%. No a pak vidíte, že ale program dokončilo jenom 70 lidí, a když jsme se jich po 3 měsících znovu ptali, jak jsou na tom, tak jenom 22. Jo? Takže vidíte 256, pak už 70, pak 22 a pak už to vlastně jako padá. Takže to zase je nějaká taková objektivní zpráva o tom, jak je to s tou adherencí. V jiném programu, který jsme dělali pro studenty, kterého se zúčastnilo 622 studentů a zase 8týdenní mindfulness program přesně podle guidelineů, tak jsme zjistili tuhle zajímavou věc u adherence. Ta šipka ukazuje, že samozřejmě tady to začalo nějakých 450 lidí, který jsme měřili, na konci jich bylo 150, takže vidíte, že ta adherence významně spadla. Ale to, co je zajímavé, všimněte si, ty šipky vždycky míří na pondělí. Jo? A vypadá to, že vlastně to, co ale znáte, že jo, od pondělí začnu, jo, takže v pondělí všichni reagovali na notifikace a udělali ty cvičení a postupně v týdnu vlastně tak jako ta naše praxe umírá a už to potom jakoby neděláme, jo. Takže tohle je takový hezký příklad a vždycky se s tím samozřejmě pojí ta otázka, kolik už je dost. Pokud cílem programu je redukce stresu, tak kolik mindfulness cvičení je dost, ať už ve smyslu kvantity a zároveň i té doby vlastně, jak dlouho to potřebuji dělat. V jednom výzkumu, který jsme dělali následně, tohle vám ukážu ještě chvilku, v jednom výzkumu, který jsme dělali následně, tak třeba u onkologických pacientů se ukázalo, že největšího efektu ty lidi dosáhli po 14 dnech pravidelné praxe. Tam je někde nějaký zlom, kde to jako narostlo a pak už to obvykle nenarůstalo vejš, spíš se prohlubovala ta praxe kvalitativně, ale ten hlavní efekt se objevil po 14 dnech. Což je samozřejmě pro všechny, kdo pracujete s lidma, taková otázka zajímavá a při tvorbě mobilních aplikací, co je ta minimální dávka, protože 8týdenní program je pro spoustu lidí dlouhý a jestli z hlediska public health a efektivity by třeba nestačilo 14 dnů a po 14 dnech se těch lidí zeptat, hele, a chceš pokračovat? Jo? A postupně ti nejlepší by se vlastně jakoby rozhodovali a postupovali by dál a dál. My jsme se tady studentů, tady vidíte, že jich bylo 333, ptali jenom na takové otázky, které pro vás můžou být zajímavé. Třeba
právě tahleta. Jak často jste dokázali dělat ty cvičení během týdne a podle doporučení jenom 5%, jo, někdy 15%, jo, a tohle je ta masa těch 50%, 52%, jo, jenom některá cvičení a ne každý den, jo, a jo, 4 nikdy, zkusil jsem to jednou, ale už jsem nepokračoval. Jo, a stejně je zajímavá tady ta, kdy jste nejčastěji praktikovali mindfulness, jo, během rána 7,6%, teda ráno a večer, ráno, večer, anebo nepravidelně. Jo. Tohle je pro nás hrozně zajímavý údaj. Zdá se, že spousta lidí vlastně tu mindfulness nezavede do života jakoby nějak rigidně jako praxi, ale spíš jsou to takové jako epizody v průběhu dne, kdy zrovna mám čas, kdy si vzpomenu, možná když mi přišla notifikace. Takže zase cenný data pro tvorbu e-health aplikací, aby byla co nejlíp personalizovaná a pomohla těm lidem přesně v ten moment, kdy oni chtějí. Jo? Protože ostatně lidi v psychoterapii někdy říkají, tohle kdybyste mi řekl ve čtvrtek večer u nás v koupelně, když jsem se s manželem bavila jo? A e-health má velikou výhodu, že my se skoro ale na tuhletu jako úroveň můžeme dostat, že ty lidi si buď to řeknou o pomoc, když budou potřebovat jedným tlačítkem a program jim něco nabídne, anebo podle jejich chování a do budoucna třeba i propojení s chytrýma hodinkama už bude schopen reagovat na to, kdy se rozruší, tedy kdy se objeví prediktivní mapa, my na ní budeme usuzovat, co tam je pravděpodobně za obsah a telefon vám bude moct chytře říci nádech a u výdechu dole si uvědom, že není potřeba žádná akce. A tak. My jsme potom ten výzkum zopakovali a tady vám chci jenom ukázat, že se nám do něj přihlásilo 409 lidí. Tohle je zajímavý údaj. Jo. 409 lidí napsalo, do tohohle programu chci vstoupit, to je úplně super. Jo. A my jsme jim pak napsali bezva, ale přijďte na úvodní přednášku, že my vás potřebujeme nainstalovat, ale ne ten program, ale vůbec jako říct vám, co ta mindfulness vlastně je, abyste opravdu to jako nekonzumovali jak salám nebo párky. A potom, co jsme jim to napsali, tak jich reálně přišlo už jenom 212, tedy 50% úbytek lidí, samozřejmě někdo nemohl, někdo byl nemocný, někdo si to rozmyslel, ale 50% úbytek ve chvíli, kdy jsme řekli, ale musíte fyzicky přijít, nebude to jenom stáhnout si apku. A reálně potom program dodělalo na konci 140 lidí v čase T1. Takže vidíte, ten úbytek je tam poměrně velký. No a stejnou práci, stejný podobný program, ale tenhle mnohem víc teda propracovaný, kde celý mindfulness rameno dělala Rastio Šumec a už teď víme od pacientů, že vedení jeho meditace hory je úplně jako top mezi lidmi s nádorovým onemocněním, že to je věc, kterou si lidi pouští nejčastěji jakoby o ní mluví a mají pocit, že je to v té situaci nějak kotví a pomáhá jim. Tak tady je ta adherence o trochu větší, protože my vlastně s těma lidma mluvíme a nabíráme je do té studie, takže je tam osobně pozveme, osobně jim některé věci zařídíme, telefonujeme jim, kontaktujeme je, aby přišli na další měření a tak. A tady je ta adherence teda mnohonásobně vyšší. Ale když jsme se jich ptali, jestli by preferovali nějakou online podporu, tak vlastně 69% lidí uvedlo, že by vlastně ale stáli o to, kdyby se jim ozval někdo živej. Interpretuji to správně, Moni? Ne. Vidíš, jak jsem se dokázal včas zastavit? No. A jo, takhle. Tak, bezva. Jo. Takže ty by chtěli živou podporu, tak jak říká Monika, protože Monika je v té studii, nabírá ty lidi, takže ví o tom mnohem víc než já. Tak, tohle můžu přeskočit. No a teď k tomu důležitému, to, co by z toho mělo vlastně vyplynout. Jo. Už to tady zaznělo, placebo, Rastio nádherně zachránil placebo, ukazoval jsem na něj palec, že přesně to si taky myslím, jo, že má hrozně špatnou pověst. No a my bychom se teď měli zamyslet, jestliže věříme, že mindfulness funguje, ať už jako ta sekulární část, kterou jsme si vytáhli z toho buddhismu, tak jak ji vlastně doporučovat? Ona totiž nemá moc svoje místo v tom zdravotnictví. My lidem doporučujeme léky, v tom jsme strašně moc dobří a samozřejmě oni fungují a zaplať pánbůh za ně. Ale všechny ostatní věci doporučujeme s takovou jako podivnou dikcí v hlase, jako ještě byste mohl zkusit tohle. Jo, nebo je tady mindfulness, nebo kdybyste chtěl, tak si jděte popovídat s psychologem, jo? Nebo je tady, a teď bychom mohli jako doplnit. Jo? No a to, co my budeme potřebovat do budoucna právě pro využití e-health
e-health, mindfulness ve zdravotnictví, tak je to, aby se z toho stala vlastně regulární metoda, kterou budeme lidem doporučovat úplně stejně jako ten lék. A potřebujeme se zamyslet nad tím, co by vlastně profesionálové ve zdravotnictví měli umět, aby se z toho regulérně stalo léčivo. Tak ostatně jak ve Velké Británii je to metoda, která je proplácená zdravotní pojišťovnou jako regulérní léčba nějaké rekurentní depresivní poruchy. Tak co vlastně musíme udělat? Že jo? My to musíme doporučit jako lék. Tohle je metoda, tohle je lék, který někdo vymyslel, aby vám pomohl s tím a s tím. Potřebujeme taky ale, aby to nebyla metoda z nouze, tedy až na závěr. Tak tohle nepomohlo, tak ještě kdybyste zkusil meditaci, uvidíme, no někde píšou, že to jakoby funguje. My potřebujeme, aby dál běžela klidně antidepresivní léčba, nebo aby běžela léčba antibiotiky u opakujících se angín, když nevíme, proč se to vlastně děje. A aby se to stalo součástí říct. A součástí mojí terapie je mindfulness kurz 8týdenní pod vedením toho a toho placeného pojišťovnou, anebo tady máte mobilní aplikaci, pojďme to zkusit s ní a když by to nefungovalo, půjdeme o patro výš a tam už bude lektor. Jo? Takže potřebujeme to vlastně jakoby zakomponovat, musí to být součást, nemůže to být až jako na konci, tak jak často i psycholog, jo? Nebo když konzília v nemocnici, vždycky, když nás volali na psychologický konzílium, tak zásadně v pátek v 11:30 se zprávou, ale paní potřebujeme propustit ve 12:30 a já ještě potřebuju napsat zprávu. Jo? Takže vám tím vlastně dali najevo, kde ta psychologie, psychoterapie, popřípadě nějaká navržená intervence stojí v hierarchii toho uvažování. Potřebujeme, aby lidi ale i lékaři dobře pochopili, co to vlastně mindfulness je a jaké má to místo, po případě ta mobilní aplikace. Budeme tedy muset investovat hodně peněz a času do toho, aby jsme ty lidi vlastně dobře školili, ať už na lékařských fakultách, středních zdravotních školách, kdekoliv, ale samozřejmě potom i ten personál, protože třeba na Žlutým kopci, kde jsme implementovali právě mobilní aplikaci Mindcare, se nám stalo, že vlastně i přesto, že jsme se snažili, tak to jde jaksi mimo lékaře. Oni mají pocit, že tohle není ta část, která by je nějak měla zajímat a my bychom potřebovali, aby právě lékař to doporučoval. Protože když vám řekne psycholog, je tady mindfulness apka, tak lidi řeknou, jo, tak dobrý, díky, já se na to podívám. Ale kdyby lékař se vším důrazem, s podporou i placebo efektu řekl, tohle vám uleví, tohle vám pomůže, tohle já používám, tím jsem si prošel a příště, až přijdete na kontrolu, tak se vás zeptám, kam jste se dostal, jo, v jaký fázi vlastně jste. Musí to být samozřejmě synergie s ostatními metodami, to už jsem zmínil, a potřebujeme udělat dobrý management očekávání. Jak už jsem zmínil Fandameho na začátku, tak to je to, co se ve zdravotnictví často neděje, že bychom pracovali s tím, co lidi od té metody očekávají a my jsme vlastně ta očekávání řídili, aby nebyla moc velká, ale aby nebyla ani moc malá a aby jsme zároveň toho člověka vlastně doprovázeli. Byť si můžeme říct, má přece apku, tak už to není náš biznis. Ne. E-health není, a zejména v oblasti mindfulness, to, že bychom outsourcovali naší péči mimo a lidem jsme řekli, o tom už se s váma dohodlám bavit, máte tu e-health apku, tak mě neotravujte. Ne. E-health je součástí léčby, o který se bavíme, ale ona za mě v mezidobích mezi konzultacemi dělá tu práci a vede toho člověka, ale já jsem tam pořád ten, kdo se s ním potkává, lidsky se s ním o tom baví a jenom posuzuju, kdo kolik potřebuje času. Takže s nějakou paní strávíte 20 minut vysvětlováním a s někým, kdo řekne, hele, je to super, já líp spím, tohle mi funguje, tak víte, že tam nepotřebujete už se o tom dál bavit. No a poslední je sdílení, to je jakoby věc, která vychází napříč výzkumy, ale i kdybychom se bavili o józe, u léčby posttraumatické stresové poruchy, anebo třeba u mindfulness. Zdá se, že sdílet svoji zkušenost právě s učitelem a právě se skupinou v rámci různých jakoby kurzů nebo výcviků v mindfulness je zcela zásadní. No a kde jinde by se tohle mohlo odehrávat stejně efektivně, než právě v mobilních aplikacích, kde by vždycky měl být nějaký kanál právě pro sdílení. My jsme v té studii Money Healthy Minds právě tohle zavedli a studenti si tam vlastně povídali, vyměňovali si nějaký názory, podporovali se, když někomu nefungovala nahrávka, tak někdo jiný mu ji stáhnul a poslal mu ji. Vstupovali do toho i vlastně lektoři, takže když tam někdo napsal, že má nějaké úzkosti, tak my jsme hned na to reagovali a toho člověka jsme třeba odkázali na psychoterapii, nebo jsme mu řekli, ať tohle cvičení nedělá tak. Takže tohle mobilní aplikace nabízejí a zdá se, že tohle je ta klíčová věc, aby se to dělo v komunitě. Stejně jako PTSD, když lidi cvičí jogu sami, teda pokud je indikovaná v určitých případech, tak nefunguje tak dobře, jako když ji cvičíte skupinově. Zdá se, že to má mnohem větší efekt.
Tak, tohle už jsem zmiňoval, to je naše studie, kterou jsme dělali u onkologických pacientů. Koho by zajímal takovej pěkný přehled toho, co se používá za metody mindfulness zkombinované s e-health, tak tohle je odkaz na naší stránku našeho centra pro Mindfulness Research and Practice a Rastio Šumec tam udělal nádhernou část toho webu, kde právě vysvětluje, co je k mání, jaký jsou možnosti, na co si dát pozor, kdy to lze, kdy to nelze a tak. Takže tam najdete úplně takovou celistvou informaci a jak jste viděli, že Rastio přednáší, tak takhle i stejně pěkně dělá web, takže tam se dozvíte úplně všechno. Tohle je jenom taková moje metafora, já se teď jenom trošičku vrátím a to je to, že potřebujeme v těch mindfulness aplikací tam právě vníst tu lidskost. Spousta těch apek funguje jaksi ještěrsky, víte, že ještěři se o svoje mláďata nestarají. Já jsem tady dal zrovna jakoby komockýho draka, protože ten je dobrý, ten dokonce svoje mláďata umí i sežrat. Jo? Jemu je to úplně jedno, on vás naklade vajíčka, vy se vylíhnete a on, když vás pak ale potká zrovna po vylíhnutí, tak vás třeba někdy sežere a je mu to vlastně úplně fuk, jo? Když má zrovna hlad. A naopak lemuři, že jo, primáti, že jo, tam se pipleme, vybíráme si blešky ze srsti, pořád se jakoby mazlíme, spíme v jednom hnízdě. A tohle je spíš taková jakoby polarita k zamyšlení, jak vlastně uvažujeme o těch apkách. A já bych se chtěl právě dostat k tomu, aby aplikace mobilní byla součást lidského kontaktu a pomůcka pro člověka v pokračujícím vztahu, ať už terapeutickým, nebo v tom víc medicínským lékař-pacient, ale aby jsme se vlastně o ty lidi dál starali. Ať už to bude e-mail, ukazuje se, že i e-mail funguje, nebo ať už je to jednou týdně konzultace na Zoomu, která je otevřená a můžou se přihlásit jenom lidi, kteří chtějí, anebo to, co funguje, že lektor občas zavolá v krátkém strukturovaném rozhovoru těm pacientům a jenom řekne, volám vám, máte za sebou první týden, chci se jenom zeptat, jak se vám vede. A nemusí to být vždycky lékař, může to být samozřejmě zdravotní sestřička vyškolená nebo nějaký administrátor studie, kdokoliv. Tak, koho by jenom zajímaly nějaké myšlenky, kterými aplikujeme do praxe, tak já tady musím, a on to pak udělá líp, Adam, prodat náš instagramový účet Chilie Skill, kam se snažíme do jednominutovek v rozporu s tím, co tady říkám, dostat všechnu moudrost světa a pomáhat lidem na jejich cestě životem. A říkáme jim tam, co funguje nám, co funguje v praxi. A kdyby někdo chtěl se ještě podívat na strukturovanější pohled, tak taková novinka z naší dílny je teď program My Way Analytics, který taky obsahuje část o mindfulness a dám vám zpětnou vazbu, jak jste na tom s vaším duševním zdravím a co by stálo za to v životě rozvíjet, abyste se posunuli někam dál. Takže já vám děkuji za vaši pozornost a pokud zbyde čas na otázky, budu moc rád a mějte se pěkně, díky.